Vaše eminence, otče kardinále, vaše excelence, velvyslankyně a velvyslanci, vážení členové diplomatického sboru, vážené poslankyně, poslanci, senátorky a senátoři, vážené dámy, vážení pánové. Je tomu více než rok, co jsme se na tomto místě sešli na prvním ročníku naší mezinárodní konference. Stále trvá inspirace osobou svatého Vojtěcha a jeho životním dílem. Jeho myšlenky nás před rokem vedly k přesvědčení, že zasluhují i po více než tisíci letech pozornosti, oživení i dalšího rozvoje. Náš spolek Patrimonium Sancti Adalberti vydal jako výchozí materiál k diskuzi česko-anglický sborník nazvaný Svatý Vojtěch a středoevropský prostor, který jste dnes všichni dostali při registraci a kde jsme se pokusili shrnout základní aspekty celého tématu z různých úhlů pohledu. Odezva, s ní jsme se setkali u našich partnerských organizací v dalších středoevropských zemích, i u osobností z těchto zemí, nás utvrdila v tom, že naše společné snažení nejen má, ale bude mít i v budoucnosti stále větší smysl. Jsme velmi rádi, že v Praze můžeme přivítat oproti loňsku mnohem početnější delegaci z Rakouska a také zástupce Maďarska, Chorvatska a Bulharska. Vítejte. Turbulentní globální politické změny, které jsme za poslední více než rok zažili a které zejména souvisejí s přeměnou unipolárního světa ve svět multipolární, sebou přinášejí nejen očekávání, ale také hrozby a rizika. Tyto změny jenom potvrzují naši původní tezi, že je třeba hájit zájmy našich států a národů v evropském i světovém rámci. Dnes proto společně zahajujeme druhý ročník svatovojtěžské mezinárodní konference, tentokrát pod názvem Budoucnost střední Evropy. Na rozdíl od loňska, kdy jsme naši konferenci věnovali samotnému faktu užší středoevropské spolupráce a hodnotám, které naše země spojují, se letos chceme soustředit zejména na hospodářsko-sociální otázky. Některé signály ukazují, že doba a svět se opravdu zásadním způsobem mění. Dva příklady dokonce z mainstreamového světa. Britská ministryně vnitra Suella Bravermanová, sama etnickým původem z Indie, se na konzervativní konferenci v Manchesteru minulý týden vymezila proti ilegální i legální masové imigraci do Evropy. Delegátům doslova řekla, vítr změn, který ve 20. století zanesl mé vlastní rodiče po celém světě, byl pouhý poryv ve srovnání s hurikánem, který přichází. A dále dodala, nedělejte si iluze, že uděláme vše, co bude potřeba, abychom zastavili lodě a odradili falešné žadatele o azyl. Pro zájemce, pokud byste si chtěli přečíst celý její projev, je k dispozici na webové stránce independent.co.uk. Další příklad. Před několika dny proběhla v Praze konference Green Deal Summit, která byla pořádána Hospodářskými novinami za účasti předsedkyně Evropské komise Ursuly von der Leyen. I na tomto fóru zazněla poměrně překvapivá sdělení. Na rozdíl od dříve tvrdě proponované globalizace plédování za takzvanou ekonomiku služeb a tlak na přesun výrobu čehokoliv kam si do vzdáleného zahraničí bylo možno slyšet slova o proměně ekonomiky, důležitosti evropského průmyslu, posílení soběstačnosti, konci éry globalizace, nutnosti mít vlastní produkci s vysokou přidanou hodnotou a podobně. Ano, jak vidíme, svět se mění. Pro nás je potěšitelné, že toto jsou všechno teze, které prezentujeme a prosazujeme od samého počátku našich aktivit. Středoevropská spolupráce musí být postavená na spolupráci suverénních národních států, které se nemohou rozvíjet bez obnovy národohospodářského, ekonomického myšlení a společných infrastrukturních projektů. Navíc aplikace módních, ale v praxi nefunkčních politik typu Green Deal do ostrakizující praxe převážně zahraničních nadnárodních bank vede k renesanci tématu nezávislých národních zdrojů financování, které by nebyly ovlivňovány ideologickými předsudky a byly by schopny financovat rozvoj našich zemí. Legitimním tématem je získání strategické infrastruktury zpět pod kontrolu národních států, tak, aby mohla primárně sloužit občanům dané země, kteří ji navíc budovali z prostředků získaných z jejich daní. Dokladem mentálního bloku je, že se někteří vážně ptají, co to je národohospodářské myšlení.
Dá se to říci velmi jednoduše. Je to soubor ekonomických opatření, které vedou k maximalizaci výnosu přidané hodnoty a ta zůstává na daném území a dále obíhá v jeho ekonomice. Stejně jako potravinová soběstačnost říká, že budeme mít dostatek vlastních potravin a nebudeme závislí na tom, zda nám je někdo ze zahraničí vůbec bude ochoten prodat. A pokud nám je prodá, pak za cenu a v kvalitě, o které sám rozhodne, že je správná. Což, jak jistě budete souhlasit, v době možného snadného narušení všeobecné výměny zboží může být dokonce fatální. Nepochopitelnému tlaku dnes čelí nejtradičnější ze všech institucí – rodina. Je to historicky, kulturně i sakrálně pevně definovaný pojem, o němž není možno vést společenskou diskuzi, natož o něm hlasovat v parlamentu. Je-li se takový proces, pouze to vypovídá o degradaci společnosti, která se ocitla ve vážném existenčním ohrožení. Jedině propopulační politika svědčí o zdravém rozvoji společnosti. Navíc můžeme dodat, že kdo má dost dětí, má i dost pracovní síly pro budoucnost a nepotřebuje ji dovážet odjinud. S pronatální politikou také přímo souvisí otázka správného provedení důchodové reformy do její stabilní a funkční podoby. O tom všem budeme hovořit během zítřejšího programu. Dnes však máme na pořadu slavnostní a milou povinnost, a tou je opětovné udělení ceny svatého Vojtěcha za letošní rok. Dámy a pánové, milí hosté, dovolte mi, abych ještě dříve, než požádám otce kardinála Duku, emeritního arcibiskupa pražského a patrona naší konference, aby předal cenu svatého Vojtěcha Pricium Sancti Adalberti za rok 2023, krátce představil jejího letošního laureáta, kterým je pan profesor Dimitrij Rupel. Dimitrij Rupel se narodil v roce 1946 v Ljubljaně. Za svého na události bohatého života se zapsal do paměti nejen slovinské veřejnosti jako sociolog, spisovatel, politik a diplomat. Byl jednou z hlavních tváří slovinského veřejného života již před pádem železné opony. V 70. a 80. letech přednášel na univerzitě v Ljubljaně sociologii kultury a umění a přispíval do časopisů, které nebyly poplatné tehdejší oficiální ideologii. Za zvláštní zmínku stojí politicky odvážný časopis Nova Vremia, jehož byl po jistý čas šéfredaktorem. Jako stoupenec svobody, demokracie a slovinské nezávislosti stál v lednu 1989 u založení Slovinské demokratické unie a stal se členem, tehdy na dva roky, první nekomunistické vlády ve funkci ministra zahraničí. V roce 1992 byl zvolen poslancem Slovinského národního shromáždění a v roce 1994 starostou města Ljubljana. Na post ministra zahraničí se vrátil v první dekádě 21. století, kde svému státu sloužil dalších 8 let. Má rovněž bohaté diplomatické zkušenosti, a to díky zastupování zájmu Slovinska ve Spojených státech amerických. Profesor Rupel však není jen předním politikem, ale i významným představitelem slovinské intelektuální a literární obce. Je autorem řady sociálních románů a dramat, píše o aktuálních otázkách společenských věd, slovinské historii a mezinárodní politice, udává tón diskuzím o stavu slovinské kultury a postavení Slovinska v Evropě. V roce 2017 byl jedním ze zakladatelů soukromé univerzity Nova Univerza a stal se jejím rektorem. Dnes zde působí v roli vicerektora. Na základě výše zmíněného životního díla je nám ctí, že mu spolek Patrimonium Sancti Adalberti může udělit cenu Precium Sancti Adalberti za rok 2023 za významný přínos k vzájemnému porozumění a spolupráci zemí střední a jihovýchodní Evropy. Takže bych nyní poprosil otce kardinála Duku, aby osobně předal cenu Precium Sancti Adalberti za rok 2023 laureátu panu Dimitriji Rupelovi ze Slovinska za výjimečný přínos středoevropské spolupráci a posilování společných tradic a hodnot.
Ještě než předám slovo laureátovi, rád bych otci kardinálovi Dukovi veřejně poděkoval, že již podruhé převzal oficiální záštitu nad naší konferencí a věřím, že nám zachová svou přízeň i do budoucna.